Během naší kampaně jsme vybrali skoro 250 000 korun, což je víc, než jsme doufali. Přispělo vás 400 a většina z vás přispěla malými částkami, v řádu několika set korun. Další rok chystáme sérii reportáží i analytických článků na téma zahraniční i domácí politiky, ekologie, kultury, lidských práv i pracovních práv. Bez vás to ale nezvládneme. Pokud budete přispívat měsíčně byt jen malou částkou, bude to pro nás velká pomoc.